No, já divadlo moc nesleduju, do divadla moc nechodím a nic o něm moc nevím. Takže vlastně žádný inspirace jsem neměl, tak něco jsem občas někde zahlédl, ale spíš jsem až trestu hodně se ničeho neúčastnil. Naopak já potom, když něco vidím, co se mi třeba i líbí v divadle, tak mě to vlastně rozčiluje, protože pak se mi to do tam někam dostává, takže já tam vlastně moc ani chodit nechci. Takže pro mě inspirace je spíš literatura, film a výtvarné umění, než vlastně to samotné divadlo, protože já se nechci konfrontovat s tím, že bych chtěl něco udělat a už jsem to někde viděl, tak radši žiju v nějakém svém světě a to divadlo si představuji. A já jsem vlastně takhle fungoval asi vždycky, já jsem se hlásil na divadelní režii, když jsem byl předtím 4x v divadle, tak to jsem jim samozřejmě neříkal, ale a to z toho 2x bylo ještě se školou na nějaký rusalce.